a stabilní internet na www.avonet.cz. Řidič vezoucí několikatunový náklad v důsledku silné podnapilosti vjel mimo komunikaci a poté do příkopy, kde se s celou nákladní soupravou převrátil na pravý bok. Policisté na místě provedli u řidiče i orientační dechovou zkoušku na alkohol s výslednou hodnotou 3,28 promile alkoholu v dechu. Událost nám byla hlášena jako únik nafty z nádrže kamionu. Na místo úniku se hasiči ale nemohli dostat. To okolí úniku zasypali sorbenty a velitel se rozhodl o povolání speciálního technicko-chemického automobilu z centrální stanice Zlín. Podle odhadu velitele zásahu do půdy uniklo několik desítek litrů nafty. Na místě byl i pracovník z životního prostředí, který rozhodl o následném odbagrování zeminy, a to po vyproštění kamionu. Rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz.